Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 4. 59. 37. 5. 44. 43. 36. 39. 47. 9. 32. 41. 58. 69. 6. 1. 53. 21. 42. A číslo 17. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 8, 6, 2, 4 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.